Dneska tady mám telefon Sony Ericsson F305. Je to telefon vysouvací konstrukce. Jo. 2 megapixelovým fotoaparátem. Vidíte, doufám. No. Tady nahoře nad displejem se nacházejí 2 herní tlačítka. Jelikož je to herní telefon, tak tady dole pod displejem nechybí tlačítko pro vstup do her. Tady je potom pro mazání C. No, pod krytem je baterie standardní. Jo. Potom slot na SIM kartu, nějaký čísla, vyrobeno v Číně. Tady. No, teď to zavřem. Půjdem vstoupit dovnitř telefonu v uvozovkách. Telefon se zapne docela rychle. No a jsme v úvodní obrazovce. Tady je vstup do nabídky, do menu. Jo. Potom, jak jsem říkal, teď se nám zaseknu. Potom, jak jsem říkal, tlačítko pro vstup do her. Teď, jak jsem ho zapnul, tak je trošičku pomalejší. Hry nějaký bowling. Jo. No, teď se půjdeme podívat do nabídky. Docela lákavý je fotoaparát. Jo. Je dobré, že se tady dají nastavit. Jakou chcete kvalitu? Buď 2 megapixely, to znamená 1600 x 1200 pixelů, 1,3 megapixelů, to znamená 1280 x 1024 pixelů a VGA, to znamená 640 x 480 pixelů. Jo. Dáme 2 megapixely. Fotí celkem dobře. Tady je i tlačítko pro fotografie nebo vstup do fotoaparátu. Musíme něco vyfotit. Jsme vyfotili. Jo. Je docela rychlej. Nevím, na jakém pracuje procesoru. Asi na žádný. Má vlastní firemní menu. Jo, zprávy. Hudební přehrávač taky docela hezky udělaný. Má 2 reproduktory, jo, stereo reproduktor. FM rádio. Bohužel ještě se musí zapojit sluchátka, neboli jsou právě handsfree. A Sony Ericsson ještě použil tento starý konektor,
který používá u starších modelů, jo. No, tak dál jsou tady kontakty, správce souboru, je hudba, fotoalbum, obrázky, videoklipy a jiný další. Nastavení, jo. Organizátor, to znamená budík, nějaké aplikace, kalendář, úkoly, časové stopky a podobně. A protokol hovoru, který je u každého telefonu. No, potom tady má internet, Play New, to znamená, nebo to je aplikace Sony Ericssonu, to je obchod s hudbou, jako má Nokia, třeba store, nebo obchod Ovi a takhle, má třeba Nokia a tohle je obchod pouze s hudbou, ale bohužel je placený, takže Sony Ericsson nepoužil neplacené aplikace. No, tady v zábavě jsou právě ty hry, Track ID, videopřehrávač a diktafon. No, to bude asi tak všechno od Sony Ericssonu F305. Já se s vámi loučím a budu se těšit u dalšího video nebo u další videoreportáže z telefony. Naschledanou.